Je to těma. Dobrý, tak čau, tady tady Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tuto mapu vytvořil uživatel nebo hráč, který se jmenuje Edward 14000 a doporučil mě jeden fanoušek na e-mail, takže mu za to strašně moc děkuju a asi to nemusíme jdou prodlužovat, můžeme si jít přečíst pravidla. Au. Ej, taky nech to. Já si pouštím stopky, dneska máme pátek 17. dubna, teď je čtvrt na 9 večer a Zekiro jsem teďka, před chvilkou jsme dotočili Survival, pátý díl a Zekiro jsem teďka mezi tím poslal autorský texture pack, takže teďka ho zkouší a jak bys zase odnotil takhle do videa? No, dobrý je. Hodně zase tu. Au. Counter Strike, bitch. Je, počkej, mě volá ten Fristik, se kterým jsme natáčeli ten první fanouškovský. Aha. Tak já na chvilku pauznu video, jo? Tak lidi, jak jsme zpátky, s Fristíkem jsme to vyřešili, domluvili jsme se na neděli, že bychom mohli dotočit ten náš, tu naší, jakoby já nech, a to nechci říkat, ale bylo prostě to stavění, tu stavbu, že bychom mohli dostavět, čili teďka si můžeme jít přečíst cedulky, z jakým přestaň střílet, ještě se trefíš. Já jsem nastal. Takže, kde pak to je? Něco o mapě, v každé, ne, počkej, jak to začneme? Rady, vyspat se v každé postavě, prostě. Každé město sama dokončit bez... Se dá dokončit bez poušnu. Dobrý den, vítejte na mapě od Edward 14000. Stav mapy dokončena. YouTube channel Edward 14000. Chceš přečíst pravidla? Nechtěl. Chceš pravidla? Pravidla. Ničit a nepokladat žádné bloky. Nepoužívat mody, výjimky, too many items, optifine. Too many items, požívat jen, keď si chce se nastavit noc. Žádná písku. Je lepší trošku nás. Podivný. Něco o mapě. V každé místnosti je menší místnost, kde je druhá postel napísané či jsou v místnosti. Au. Proč jsem chtěl trafil, když jsem nevěřil jen na těba. Nevím. Checkpointy a obtížnost mapy, hej. No, zabiješ. Obtížnosti. Lehká, střední, těžká. Je tu 15 místností. Wow, tak to máme na chvilku hraní. Keď přejdete místnost, tak na konci bude číslo, které si zapamatáte, abyste ho mohli abyste mohli na konci zadat kód. Je, počkej, já se vezmu papír a tušku, až tak si to budu psát. Mhm. Já si dělám hlasnější na Skype, bude skrýně počkej. Já zkusil manko sílet, no. Tak, kdyby jsem tě mohl v pohodě počuť. Jo, dobrý. Tak asi můžeme jít na to, ne? Tak velá štěstí a hlavně se bav. Ou. Je tady první místnost, tak a sakra, jenom jedna posta, tak. Aha, pociony. Tak máme mode 1. Počkej, jak to si vezmu? Já si tady dám postel, zkusit si se jde vyspat. Ne. Pak dáš noc? Já si zatím najdu postel. Já mám postel. Vydrž, já můžu najít postel tady. No, nezdržuj. Domů jmenu noist. Postel nastavená. A hraje Gor Amiga Zekir. Nečekané. Aha, instant. Počkej, jak si tady ještě dáme radši set home. Nastav si set home ještě. Jicho. Set home. Set home. Ještě dobré? Ne. Dělám ten look. Ne, taky de facto ne. Zahoď to. To bude? Vychodlo. Lepší bys měl, kdybys to zahodil přímo. Jožiš. Tři bloky lávy a on se ho netrefí. Ne, já jsem spadnul. Počkej, já mám furt kreativ, vidíš. Ty vole, mě to posunulo dozadu. Proč já mám 19 čípa, jak chci 19 čípa? Asi si máčko S-ko. Počkej, já si musím malinko zřívit zvuky a mě to štve, jak nic neslyším. No už prestaň horiť, prosím ťa. No prestaň. No, však za to. No, to je lepší. Hej, mě nebaví furt zbírat ty tvoje šípy tady. Slyším slepici. To jsem já. Počkej, jak můžeš dělat slepici. Au, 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 ne, to sakra. Jsem si mohl dát set home. Aha. Je, já jsem někde v prčicích, počkej. Veď máš home. A jo, ale já jsem někde prostě venku.
Hej, na jeden zaťah asi neviem koľko, som dal asi 4, pozeraj, to je sranda. Ne, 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 Hej, já ne. jsem nikdy kýdal na jeden zátah. Ne, já hořím, ne, pomoc, pomoc, Zekír. Ty vole, nemohl jsem vyplavat. Hej, ale počkej, já jsem někde úplně pryč, jako vždycky. Já jsem spawnu někde úplně pryč. Já mám jednotku. Tak počkej, jak je, počkej, jak to, počkej, není to místnost jako číslo jedna? Tak počkej, jak já si to radši napíšu, jedna. Hej, dohoř. Hej, víš, to se mi líbí, že není skoro vidět ten oheň, že prostě vidím, není to jak v tom klasickým. No, dohoř, pane bože. Co tam je? Mluv taky trošku. Čo? Mluv. A No, to není takže jak ako pro som něme. tě... Ja som to tu preskákal úplne z prvou gorou lama. Zatiaľ mama. Ne, ne, plav, plav, plav. Dobrý. 70 FPS. Keď sa Počkej, potom... tady to je kolik? Tady to je nějaký další. Jedna, dva, tři, čtyři. Sakra. A já tady umřu, já se tady radši dám se do home. Já tady Ja nechci som to umřít. skočil, ja som to skočil, ja som to Jo, skočil. zaplaval sis. Až tu. Tuto. Na tom poslední, viď? Ne, tuto. Lebo som to ničo na jeden záťah. Paf, paf. A jo, dobrý, skočil jsem to. No, dohoř. Pane bože, to je doba. Jeden to tak šterpek bude používat. Jo, líbí. Mhm. Je až taký rozdíl mezi obyčajnou, ale celkem se mi páči. Počkej, já jsem malinko, jestli ty zvuky, mě to fakt vadí, jak to neslyším. Jaký ticho, tady. Počkej. Zekir je fakt goro. Co to zase je? A to tam bylo? No jasně. Dobro. Ojojoj, ojojojoj. Oj, oj. Co to je? No? Tak co pak tady máme? Co to je? Aha, speed si dám. Já taky. Ještě to a vem si těch 32 masa. Hej, počkej, asi nebem. Checkpoint? Ano. Jedna. No, místnost tak 2. Tady, obtížnost jestli... středná. No, prosím tě, já nebudem spát, já si dám set home a prostě... Přesně, jsem to chtěl říct. Ha, protože to neskočí. A já taky ne. Hej, dá se to skočit bez toho? Tam celé se dá skočit, že jo? Ty jsi mi tam... A já jsem tam. No, když jsi mi tam nevběhl, no tak... Wow, tady je hodně nízko... Ty Oh, piko. Zekir. Tady to bude ještě na chvilku. Hej, já jsem se rozběh. Počkej, mám vlastně. To je to. Ne, ne, to tam neznášám. Yes. Co to je? Ne, zase... Ne, nad hlavou blok. Počkej, já se nedokážu rozeběhnout. What the fuck? Ty vole, já jsem byl... To jsem čili dělojko, že už jsem hledá. A nemáš tam set home, co? No. Já si ho nastavím tady radši, protože tady je fakt tady to a... No, jsem to věděl, že to nedám. Ty piko. Ty jsi jo, rozbíl. Skočil jsem to na podruhý, hezky. Se ten server dobře laguje. Server se laguje? No, ale mě to vrátilo. Je, teď jsem to zvoral, blbě. Já jsem blb. Nemůžu. Aha, takže se to jenom nedá, musím skočit. Jo, jsem tam. Víš, že jsem byl já. Hej, a tu mám jako jak skočit, jo, dobrý. Hej, tady by možná mohl být checkpoint. Tady kape voda. No jasně, tady je checkpoint. Jo, už se otevřel. Tak pojď na checkpoint. Aha, tam byl checkpoint, no, tak jsem se si nevšiml. Já jsem byl ještě. Ty vole. Tak a dost. Tak a dost. To je dobré, to si pamětám. Na na na, na na na. Hej, tak a dost. Tak už jsem... Co to tu? Hej, ale ne, to fakt ne, já tam zaučím ještě několikrát, počkej. Potom budu. Kde jsem? Ne, já jsem zapad. Home. No já tam fakt zaučím ještě několikrát, nezastavíme tu díru. Ne. Ty máš ze mě prda, co? Když se tam spadnu. No právě tam se pustil ten checkpoint. To je logické. A proč se nejde? Tak a dost. Ne, počkej, to jsem nechcel. Díky. Je se dom. A je počkej, já to nechcel. Zapnu, už jsem to zapnu. Yep. Dobrý, ale já jsem zase zapadnul, že jo, do té díry. Hej, ta díra mě tady bude asi hodně šla. Počkej, neskočím to rovnou. Tak možná mohu skočit rovnou. Neskoč to. Hej, ty se šmej, že to mohl skočit. Taky běž, táně, buď se schodím. A víš, co je dobrý? Dámy to skáčou s lahvičkama a profíci bez.
No a? No já, že jsem se ještě nenapil. No a? Nezájem. Hej! Dobře, jsem to skočil. Set home. Esky já. Tady už nic na mě ne. Ne! Já jsem skočil tak debilně teďka. Hej, mohl jsem to tak pěkně dát. Ty vole. Já jsem tu. Hej, ty... Hej, čmejde, čekej. Tak. To je zase první. No počkej, však. Já mám pocit, že tady tu mapu někdo natáčel, čili já si vím, co čeká dál. Jsou tam zase písky, ne? Čo? Jsou tam zase písky, ne? Mhm. No jasně, tak to si pamatuju dobře. Tak já už asi vím, co nás tady čeká všechno za místnosti. Tady je čo v tejto. No, tak takhle to ošujit nejde, sakra. Jo, skočil jsem to. Co tam šuješ zase? A nie, chtěl jsem to jenom skočit jakoby šikmo, aby jsem se vyhnul tady tomu. Hezky jsem to dodal. Ne, ty počkej, to mám skočit až tam. No, já jsem to skočil. A to jsem už nemal potion, hej? Home. To mi akurát vtedy skončil, jsem to skočil. Počkej, já bych to možná mohl skákat bez shiftu, co? Nevím. Já jsem to přešel. Viděl jsi to? Hej, jsem tam. Jde to bez potionu. Mě akurát vtedy došel ten potion. Takže... Dobrý, jsem tu. Co tu je? Hej, co tady bylo za číslo? 4. Počkej, tak já si napíšu. Hej, co to bude za číslo? 4. Ojojojojojojoj, co pak to je? Co tam je? Zkratka. Zkus to skočit, co tam je za celou. Checkpoint. Aha, tam bylo to. Počkej, jak já, tak tady dáme set home. Zkratka, co myslíš, že je lehčí? Teda strana. A jo, tady to bychom mohli dát, tady nemáme nic na novo. Divoj. Počkej, tady jde skočit najednou, jedna, dva, tři, to se nepůjde, co? Hej, mě tam zatočil tamto. Mě zatočil ten sloup, to ne. Aj mě. Já jsem si nevšiml totiž toho sloupu. Ne. To ty vole. Co to je? Neníš to? Neníš to? Hej, pvpčko. Svíňa. Věř. Hej. Teď jsem to zkazil, teď bych to určitě skočil. Mhm. Ale to někdy skočí prostě, lebo... Musí to já jít. Se na to napiju. Počkej, uni, uni. Já už asi vím, jak na to vyjdeš. Aha, musel bych sem skočit. Ale už jsem asi na to přišel, jak na to musíš. A já. To nejde. Věř mi, to neskočíš, to je právě takhle vymýšlené. Tohle to je promakaná mapa, to tak vypadá. To nejde skočit, kámo. A musí to jít. Na to neskočíš, to je 5 bloků, to nejde. Ne. No. Ej, já nedokážu prostě rychle zmáčknout mezerník, to nejde prostě. Dneska se mi nedaří, dneska se mi nedaří. Poslední pokus. Já opustil jsem ty stopky. Nechápem, jak to mám skočit, že to je ten blok, potom tam ten blok. Hej, já už jsem vlastně na to fakt přišel, počkej. Tedy by mě tam brzdil ten druhý stop, tak jsem už na to asi přišel, vydrž. Neníš to? Proč to ničíš? Jo, já jsem se tam sekal ten blok. A jak jsi to skočil? Pěkně. Co tam je napisané? Checkpoint. Checkpoint, jsem to četl na začátku. Jaký, jak se skočil, povedz mě. Pěkně. Ej. Hele. To musíš takto skočit, pozri. Pozri, no. To musíš takto tam měřit. A musíš přijít za... Odrazu jsem mě skoro... Ne, já jsem si dodal set home. No já taky. Hej, nelítej. No, čo, ty mám zakočit od znova? Počkej, já mám možná puštěný chat, ukáž. Chat, mám puštěný, tak proč nevidím, že si dáváš game mode. Mako si cikám. Jsem tu. Ať já cikám. Jsem tu, nastavím si tady set home, pust checkpoint. Set home si tu dám. No tak využiju poprvý checkpoint. A teďka jsem ho použít nemusel, taky není to furt. Ne, ani tání. Hihi.
Ty vole. Ty... Hej, budeš ještě jednou oběhat do toho obrazu. Je nic to. Vy to se dá skorčit a teraz jsem byl v vodě. Pozri. Pozeraj, hej, jak se to má skočit, kde si? Aha, pozeraj, měříš tam. No tak vidíš, vidíš, počkej, nekoukám. Nekoukám. No tak nepozeraj. A ne, tak vidíš, pane bože. No, hej. Jak jsi to vymyslel, jak ty myslíš otočku? No, není to, není to. Nasrať. Já tě nasrat. Tyhle, já jsem do tým... Hej, tam na mě tu sere. Aspoň, že hraje ta hudba. Hej, proč já si tady nedám set home, můžeš mi to říct? Ne. Proč ne? Jsi zlej. Jsi zlej. Set home. Určitě by to šlo skočit bez toho ničení, ale my jsme prostě... My to neumíme. Hlavně nevím jako. A mohlo by to určitě šlo. No, teďka jsem to třeba pěkně skočil. No, veď to bude. Ti pomůžu. To, co je tady to za bloky? To jsou ghostuny, že jo? Ne, já jsem úplně někde mimo. Tak je, čekej. Můžu se k to vyportnout? Ne. Ale jo, já jsem mimo. Pojď, kdy se portuješ. Já jsem byl na zemi. Co tu je? Co tam je napsanýho? Je, já mám nějaká lagy. No tak ty vole sami ještě kolik. Já mám lagy, pane bože. No tak se nepohybuj. Ale bojím, že spadnu. Checkpoint. Slyšel jsem pistán, jak se vystunul? Ne. To je taky zajímavé. Je, yeah, sorry. Buzer. Ne, jako, tak, tak teď se fakt pomůže, teď to nebo... Hej, já jsem tam měl skoro zničený. Tak počkej. Počkej. Schodil to ničíš. Ne, voda. Pojď, proč? Co tam? Víš čo, znič si to. Víš prostě lámy. Tak, jsme na konci. Ne! Dobrý, jsem tu. Ne! No, je to pryč. Hej, ty jsi šmejt. No počkej. A Goro to skočilo, pět. Počkej, já se napíšu pětku. Ne, ne, uklidni se. Uklidni se. Choď von. Ty běž pryč, ty běž pryč. Hej, dobrý, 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 dobrý. Dobrý. Goro, dobrý, Goro, dobrý, Goro, dobrý, Goro, dobrý. Hej, táhni, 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 ne. Takže je ten žebřík. Svinio. Dole, spadni. Ne, ty má to šmejt. Hej! Jo. Ve tam ten žebřík. On je dole, chlaci po něho. Já tam jdu, teď jdeš jdou ty. Ani hovno. A jak radši zalez do těch dveří. No pojď. Dobrý, Goro, o, fuj, fuj, bubuňky s těma jdu, pěkné. No z toho taky. Takové pěkné modré. A s těma růžové, ne? Asi. Padni. Ne, nejsem holka, ty jsi holka. Ne. Hej, ty jsi šmejt. Ale já ti asi jsi ničil špatnou. Prečo? Protože jsi ničil tu vnitřní, ne tu vnější. Já jsem... Hácha. No a čo? A nic, ty vole, jsem to neskočil. Ne, táhni s tím zeky. To bylo taky těsné. Dobrý, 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 stačí, stačí, stačí. Dobre. Já tady vrátím ty žebříky, který jsi tady zničil. A zkusím to skočit. Geronimo! A jo, jde to. Jde to úplně v pohodě. Ne, debilní liány. Hej, zeky, táhni s těma žebříkama. Hej, táhni, táhni. What the fuck? Kam se to potnul? Tu. Hej, ty se šmejt. Já jsem skákal, ty hajzi. Čule. Jaký klíště mi tady furt kouše do řitě. Ne, já už jsem tam vylezl potom. Tak. Hej, ty šmejde, jak jsi to skočil, řekni.
Pěkně, to prdele. Slyšel jsi něco? Ne, já to neskočil. Slyšíš, když lezeš po tom čepříčku ten zvuk? Možná. No, no, já se na to napiju. A jo, teď my máme vlastně hopsinkovou šťávu. No, jak bys to nějak nazval? Ne, já jsem to neskočil, kolik to má. To je jenom 3 minuty, jej to nejde. Teď tu mám skákat za 3 minuty. Co pak, to jsem jako nějaký King of Pop? Ne, tak ale řekni, jak to mám skákat. Obsinkovat, ty vole. No, ale jak bys to nějak nazval, prosím tě. Skáčeš potom, ne? Tak je to obsinkovat. Skoro běhacia. Ježiši Kriste. Ještě, že na lianách funguje shift. No, ej, ale to není, to je nezvyk skákat. Ty vole, teď kdybys viděl, jak jsem to posral. Ty no, jo, tak. Já jsem já. Tady jsi prostě ne. Týpek. Ty vole. Zrobí srandu, že se to portneš, ne? Hej, já si srandu. No tak se neportuj. Kaj jsem se to portnul zase. Taky vidět, jsem to stojí. Nic. Však spadaj. Ne, dobrý, nebudeme se schazovat, OK? Dobré. Hej, špejde, no počky. Díky, už mám pevnou základnu. Hej, jak se to dá skočit? Řekni. 7 je to číslo. 7? Počkej. Ne, bude pichy, vole. Pichy, to se mi líbí. Jo, jsem tam, ne, já už jsem tam byl a spadnul jsem. Ne, já nechci pichy. A jo, tady to je v pohodě, už ten konec. Jo, že jsem to tak pěkně skočil a z jakýž se potom musel portovat. Mhm. Ne. Ne, kaktusy ne. Au. No nás to bude píchat, jak nás to bude píchat, se přitom musíme rozeběhnout a musíme skočit. Mhm. Okay. To si robí srandu, že ma to schodilo. To tě schodilo? Vyskúšam. Víte, jaký je? Já už tam budu. Ščítami. Já tě asi ščítami. Tak sleduj teďka, jo? Od teďka bez toho, jo? Sedhom, tak pojď. Počkej, když se musím... Takhle to tady přece jenom bylo. Chceš mi tak prostě zničit, ne? Hej, co tam ničíš? Zeky, táhni s tím. Hej, to je šmejt. To je šmejt. Táhni ty šmejt, no počkej. No počkej. Ne, já mám jeden bok. Tak, vidíš. A jo, to je vlastně nápad. Ne, já za to jestli. Počkej, proč mám jenom dva písky? Taky vtáhli s tím. Na co já se tady dojdu pro kaktusy, tady je dost. Ha, výborně. Já po co nemůžu použít kaktus? Čám cigán. Počkej. Počkej, to půjde. Ne, fakt, pojď zpátky a pojď to proskákat normálně. Kurňa, už nemám žádný písek. Ne, fakt, taky pojď zpátky a pojď to proskákat normálně. Pojď to proskákat normálně, ti říkám. Sakra. No počkej. Tu máš to, tu si zober, to nechcem. Je to číslo 9. OK. Ty vole, to je debil. Co je? Tak pojď, pojď se proskákat normálně. A ti lidi neříkaj, že čítujem. Cheater. Ty jsi cheater. Já nečítuju. Ne. Taky, nedávej si ten kreativ. Já už jsem si ho vypal. Tak jo, lidička,
Teďka uvidíte, kdo umí skákat a kdo jenom čítuje, že je taky. To potom tu vidíte další pichy pichy. Já si sadu. Ne, já to fakt zkusím proskákat. Dobre. No, kdyby tady zase nějaký kirten zničil ty kaktusy, viď? Je na té svý straně. Dávám tomu... Vzhledem k velikosti místnosti, dávám každému 5 minut a potom prostě berem žebříky a jdem na druhou stranu. OK, souhlasíš s tím? Dobre. Hej, pachučky. Ne, já jsem se nedal set home do fucku. Hej, já už jsem byl tak daleko. Další číslo je 13. To nedávaj si furt ten kreativ. Já nemám kreativ. Máš nevím, říkaj, že to tak rychle doskáká. Ty a kaktusy. Hej, něco zabije. Hej, ale když to ty kaktusy, co jsou tady furt po zemi. Jo, že tam jsou kaktusy, no tak to jako preskáčem, že to furt pícha. A pícha. No, říkám, že podvádíš. Jsi tam zase sníčil, co? Aspoň jsem mohl teda počkat, abych viděl, jak to vypadá ta místnost, abych to natočil. Tady bych potřeboval, aby tam ten písek zůstal, sakra, zůstane tam kaktus. Kámo, já jsem to dal. Tu. Ne, ne, tak kašlu na to. Prelete v místnosti a pojď do ty, kde jsem já, kde jsem to dal. Počkej. A tam budu. Já jsem to dal na jeden zatěch. Jo, to bych chtěl vidět. A co tam je? Počkej, ale já jsem to teda si dorbal. No, bez už to zničil. Kaž. Já jsem už takhle dělal, já nic to zastavil. Dobrý, dobrý. Zekir, pak to nech, počkej. No, dobré, ale mě to teda bylo stlačit, lebo já se dělal nedostanem. Lebo já jsem si to, ano, ten pressure bar daj, dal, jsem to skákal. A to jsem zastavil, ale jsem už skákal dělej. Tak ukáž. No tak pojď. No a však já už jdu, já už jsem tady jak byl předtím u těch kaktusů, jak tady použil asi ty glowstony, že jo, načítovaný. Ne, já jsem jich porozbíjal tam dole. No, říkám načítovaný. Co se to nečít? Jo, tady je 13. No. Já jsem skončil. Já jsem to tu preskákal na jeden záťah. A potom to jsem zastavil a jsem ho skákat dělal. Mám být tak, lidi, volete mě, mám být takovej hodnej a pustit mu to, nebo být šmejtaj na druhou stranu? Ještě přemýšlím. To tam je vzadu. Ale vypadá, že je vzadu láva. Tak jo, tak já budu hodnej. Sleduj to. Za to mě... Ježiš, to je debil. Za to má go. Jaké co? Aha, to jsou nějaké go stolny. Aha, tady se mám vlastně skákat dál, ne, zpátky, to prdel, já jsem to nestihl se vrátit. Sakra, už jsem byl na konci. Ne, už jsem byl vlastně v půlce, ale jo, to půjde, tady to bude jednoduchý. To jde. Takže šlápnout. A běžet. Ne, já jsem se nerozběh, nevyšel krok. Ani mě nevyšel krok. Tak znova. Ty vole, proč jsem se zastavil, proč mě to zpomalilo? Co si robíš, Ritku? Pěkně to řekni. Kdybyže zlahneme třetí a člověka, bychom mohli natočit Cake Defense. Hej, tak teďka bylo dobrý, tak teď mě to dobře zpomalilo. Yes! Kámo, yes! On to skočil. Yes, yes, a Ika se spadne jako předtím. Ne, si tam se toho. Tak radšej. Zekir, nechceš mě to vypustit? Nechceš mi to vypustit? Můžem se vyskočit trafit z lukom. Ne! Ne, táhni s tím, tam už nejsou bloky. Musíš ještě raz. Ty jsi hajzo, no počkej. A on něco, si to preskákej, ty je lehké. Věc, já jsem to dal na jeden zatěv. Ale já jsem ti ho předtím taky na začátku hnedka pustil, jo? No viděl, já jsem už, já jsem tě trafil. Nestřívej. Píchy, píchy. Já píchy, píchy. Hej, to se nedá skákat lidi, když tady ten magor furt střílí. Ty jsi takový hajzl.
tě vlastně trápím přes celé to. Srabíš Tak tady. nestříhej už. Ne, fakt už nestříhej. Já se trápím. Au. Nestříhej. Skáču. Tyba, tak teďka budu blivat. Tak kdy fakt nestříhají už. Hej. Šmejde. Ty ale lidi, vidíte to? Tady se prostě nedá v klidu skákat. Ale to jsou také lucky shoty, že až. Ty vám mě nevyšel krok. Já ti to ulehčím. Okej. Okay. Aha, to je světlo. Aha, takhle. To tady je za číslo 14. Zakrtání s tím. To máš. Ty jsi ško... No, to povedz to. No, a teďka jsem úplně na začátku. Ty ba! To jsi nemohl říct, že tady je díra? Že stojíš u díry? Checkpoint ne, místnost 8, hej, my už máme 8 místností. Pak to zkusíme znova, bez podvodu. Obtížnost středná. Hej, počkej, jako to mám, co, tady máme dělat co? Nevím. Aha, už vím, co tady máme dělat, OK. Ne, běž, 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 dobrý. To musíš přeskočit tu lávu a vždycky za ní je jeden blok mezera. Teda aspoň doufám. A by to možná šlo přeplavat. Páni s tím mýkem. Umřeš. Tu to oddychněm. Ty vole! Ty ti říkáš, že umřeš. Jsi spawnutý na začátku? No, se to dám set home. Kde jsi? Tak ale to nejde. Tak tu. Hej, proč jsi neviditelný? Ne, jsem neviditelný. Seš? No, teďka jsem úplně na začátku, že jo. Jdeš. No, už tě vidím. Ty vole. Čekaj, já se tady dám set home. Mám aspoň nějakou základnu. Hej, ale jo, to půjde jenom normálně přeplavat. A vždycky si musíš jako i pozastavit na tom jednom. Hej, musíš nestrčit. Když hoříš, tak nekopej... Když hoříš, tak nekopej nohama, pane bože. Buď tak laskav. Kde jsi zase? Já tě zase nevidím. Tu. Kde? Tu. Já tě nevidím. Ne. Ty jsi masterko. No jasně. Boom. No, no už je vidím. Ne, táhni z tý lávy, to prčit, to bude ještě na hodně dlouho. Pojď. Hej, jakýka jsem nějak úplně skočil, ani nevím jak. Kde jsi? Oblok dál, ještě. No, to nevidím. Tak je zase asi bug. Hej, proč furt hořím? Dobrý. A, jak jsi to udělal? Počkej, já to teďka schválně zkusím proskákat, když mám teda tady to. Hej, mě řekni jako, jak se tady má člověk rozeběhnout. Vy to, kebyže to je hluboký, no tak se to dá. Ono se to dá. To je to těžké. No, je to těžké, 17. No. Oh, 17. Rychlo musím skákat. Co tam je? Tyjo, ty jak daleko od seba? To ani nejde. No tak tu by bylo hore nějaká, to je... Hej, tak tady to počkej, tak to si já schválně mlíko zkusím proskákat bez toho. No tak to nejde, kámo, tam některé jsou velmi daleko. To... Počkej, co tady je, tady... Hej, co vůbec nechodíš koukat sem? Místnost 9, obtížnost těžká. Víš, co tady je? Taky, víš, co tady je? No. Neřeknu ti to. No pověď, co tam je. Neřeknu. Pověď. Co chceš vidět? No co tam je? Povídej, přeháněj, vyprávěj, viď? Tak, výborně. Game mod 0 a schválně to s tím zkusíme. Tady to si zkusím fakt proskákat, protože to je klasická skákačka, to musí. Zekir.
Táhni s tím. Pojď, pojď, pojď. Hej! Jsem to nestihl ani hodit, pane bože. Ale chápeš, já tě trápím, Marino, tak hej, já jsem zase někde úplně, počkej. To ne. Game of 1, já si zapomínám nastavovat totiž ten sedhom. Tak kurňa vůbec nestřelej, pane bože, furt, ne? Dobre, oh, já jsem spadl do hlavy. A mám fane, že jsem třeba dělal všichni to. Tu se, tu si už ješ. Sedhom, co tam je? Hadaj. Já už asi tuším, já říkám si, vám nevybavuju to video. Dělej, dělej, dělej. Poty. Kurva, já už vím, co tam je. Já už, je tam miliarda potů, co? V neskladaných řadě za sebou. No, veď já jsem ti to povedal, že tam jsou poty. No, a neřekl jsi jak. Ale to bylo dobré. Taky nestřílej, ty vole. Jasný. Mě dojde trpělivost. Ale fakt, já to myslím doopravdy. Nestřílej, ty vole. Taká dost, kurva. Taká dost. Moc, moc, je dobré. Já to nesam. A dost, ty vole. Fakt nes... Ale fakt už nestřílej, ne. Dobré, ale já jsem ani nechcel tě trafiť, chápeš? Tak kurva, proč vůbec střílíš furt? Prdele už. Já si jdem střelat, kde tam. Já jsem se trafil. Ježiš, to je debil. To už se ani nedá nějaká zvá. Já tě trafiť. Zkusíš. Zkusíš a portu tě k sobě na začátek. A smažu ti opečko, takže tu budeš muset celý proskákat. Ty vole, hejza. A uvidí, já střelím vedle těba. No to bych chtěl vidět, tak možná tam trefuješ. Nevím. No, protože já ti to povím. Protože nestřílíš vedle, ale střílíš na mě. Já střílím tam. Ty vole, zase si mám trefil. Já věř, že budem střelit, jestli budem střelit. Nevím. Mně prostě asi není souzení to proskákat. S tebou rozhodně ne. Tak. 19 číslo to je. Kolik? 19. Tyma, co to bude za house numero? 1, 4, 5, 7, 9, 13, 14, 17, 19. A já vím, pane bože. No, nevíš. Ale vím. No vidíš to, pojď jdou sem, a ani jednou jsem zatím neumřel. Zatím se napiju, než dohořím. Co hovoríš, že tě mám střelit? Zkusíš. Dobré. Zkoušám, hej. 3, 2, 1. Ty kokot, nestřílej. Počkej, na těba strašeně. Aha, tam je. Podříš, hop. Hop. Zkusíš mě trefit, ale vidíš. A nebylo to pěkný slovo. Teď jsem počuť. Ty bubínky jsou pěkné, jako jdu. Ne, zastavuj se, to se mně patří, když tak stojíš na městě. Já chcem počuť to slovíčko. Zkusíš, ty vole. Zkusíš ještě jednou mě trafit. Dobré. Když budeš před koncem tě trafím, dávaj si se tomu. A bude tady to video 18+. Tak chcú. Čo to je to za zbraň? Mi to pripomína M1 Garant. No ale pojď, kde už jsem, že jo? Ty vojo. Sekir, ani s tím. Ne, on ty šipy berie. Tyma, pojď, dobrý. No, pojď se, kde jsem, že jo. A bez cheatu, bez lektvaru, že jo, pěkně jsem se ho proskákal. No, já jsem to tě skákal. Možná tak zkrátky, no. Ne, já jsem mal ten, sorry, jo. Byl jsem mal fire resistance. No, já jsem to skákal, já to vždycky skáču bez fire resistance a panečku. No, to bylo v truhle. Hele, ale mám... Tady. Kde? Že tě nevidím. Tady. A tam? Pozri, či na teba miery. Aha, ťa vidím, že si... Teby vidno iba hlavu spod hlavy. Nevadí? Nestříhaj. Počkaj, ja si nechám posledný šip. Tak, a teraz mám už iba jeden šip. Tu, keď budeš na tomto bloku, tak ne, to strelím. Ne, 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 ne.
Sakra. Home. Musíš nějak střelit, až budu na posledním bloku. Tak to fakt nebudou pěkný slova. Já to chcem počuť, čo pravdě. Já to chcem počuť. A bude to video 18+. No a čo? Takže ani pro tebe. Čo? Takže ani pro tebe. No a čo? Ať jsem viděl horší. Minecraft ostravský. Oni tam mají těž také videa. No, taky. A pozdrav. A těm už oběma 18 bylo v té době. Já jsem viděl i 22. Už. Od tak toho. S, tom, s tím vodkom. To bylo nejlepší. To byl legendární stream. Však jo. Pojď kurva plavej. Dobrý. On to asi nepřeplavu, co? To ne, kolik tam těch plotů je. No. Entities. Asi ne. No. Já si premiérím. Zekir, neser. Já to chcem počuť. Neser, ti říkám. Já to chcem. Máš mi smlouvu. Vytnu ti mikrofon a budeš v prdeli. Že čo? Já ti vytnu mikrofon na Skype a budeš v řiti. A tam neuslyšíš nic. Kolik tam ještě dáte? Kolik už máme to? A 43 minut. To ještě v pohodě. To jo. Jsem řeknu na hamači, kolik už posílá. Čech mega. 40. Ne, plav kurva, plav, ne! Hell yeah. Kde jsem? Ale jo, dobrý, to jsem ještě dobře. Hádám si. No tak už to doskáčeš, bo ty ploty budou ještě sranda. No to bude ještě prdel ty ploty. Ty plotu fakt dávám 5 minut, pak vedu žebřík a na druhou stranu. No, jsem tu. Ne, táni s tím. To čo bylo? Já jsem tě trafil a tě tady z něho robilo. To čo bylo? Vidíš tady jeden. Ty šmejde. Ty vole, kurva, už toho nech. Máš štěstí, že jsem tady. Ne. Dobrý. Ten... No jistě. Říkám, že nemám rád plotky a teďka je tu 1000 plotů. What the fuck? Ne. Ne, střelej. Set home. Dobrý. Ale mám tady set home, takže máš smůlu. Ha? A jenom dvě sedíčka s něj obrát. Ne, je buď to do tebe. Aha, no boje. Home. Ne, už toho fakt nech, taky ne. Už toho nech, už toho bylo dost. Tak jsem počal slovíčku a nic nebylo. Já jdu skákat. Tak mě jdeš palce. Okay, set home. Tady nemusíš snad, ne, set home. Tady neumřeme. Aha, nie, nič. Aha, já jsem to z tady vyčeroval. Co tam bylo? Asi potion. Obstinková šťáva? Ej, zkus kočit na ten první, mě to nejde. Sekir, první plot. To je, já jsem tam byl. Ale máš tam byl. Hej, ale máš to skočil na druhý až. Hej, počkej, zkusíme to, já ti busnu. Skválně si skočíš až na ten druhý. Tři? Říkám. Já to odpočítám. Au. Tři, dva, jedna, teď. Ne, nebusuj ma, teraz. Hej, já prostě mačkám shift a tam nedoskočím na ten pot. Ne, skoro. Ale ne, vlastně tam nejde skočit, jo, toto je nedomyslené. Víď to je jedna, dvě, tři bloky. No ale ten pod je jako keby jedna a půl bloka vysoký, takže on nejde přeskočit, to je jako normální blok, ale on by vlastně do polku tohto bloku. Takže ono to je vo výške. Asi. Tři a jeden nahoru, pane bože, ty to jde normálně skočit. No, Sekir. Já. Přemýšlej trochu, takže něco pásneš. No skoč.
To zkusíš mě střelit. Já uklidím ty šípy zase, co mám od tebe. Zavři se, zavři se, zavři se. Jdem jich. A musí třeba tady to. Víš, nejde, na co mě to, na co mě je jídlo, když hrajem na písku. To nejde skočit. Nejde. Berem žebříky, berem žebříky. Vím, že... Počkej, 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 to půjde skočit, podívej. No. Sleduj, sleduješ? No. Hop, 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 hop. Počkej, já to zkusím se v pětkou. Počkej, dáme to najednou, ne? Pojďky najednou. Hej, pretěky. Tři, dva, jedna, pojď ke zdi. Ke zdi. Tři, dva, jedna, pojď. Hop, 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 jo, hop, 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 pojď, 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 jo, jsem první. No tak to by se mě pochyboval. Jsem první. Asi. Ale jsem. Ne, já jsem se úplně někde v prtěcích, čekej. Jo, to je hodně daleko. Korona mega sekir. Ne, táhni s těma žebříkama sekir, fakt ne. Fakt neser s těma žebříkama už. Moje žebříky. Smůla, vzbírám se já. Nesou. Dobrý. Ne, fakt s ním táhni. To je ne. Můj M1 garant. To tu lezěř. Ne, sekir fakt přestání už. Dobrý, jdeme skákat. 21. 21. Dobře, jsem se zabugoval do dveri. 21. To si děláš prdel. To ne. Když jsem tady skočil tam, tak se nebudu tady snažit skákat ještě do kopce, ne? Ty vole. Počkej, já to vyskočil. To jsem jako co? Chuck Norris nebo co? Tady to. To ne, fakt ne, jako tohle, to ne. Pojď pretěky, ještě raz. Čekaj, já to zkusím. Pojď pretěky rychle. Počkej, jsem se ne... Teď mě to neskočilo, on by to možná šlo, aspoň na ten první chci. Tak plus, to je tak dlouhé. Ty že tě to dlouhé, jak svině, ani nakonec nevidím. Jo, počkej, co tady je? Checkpoint. Aspoň tady je ten checkpoint teda. Ty vás se nemůžu představit, kdo by tady to měl skákat. Tady další checkpoint byl. 23. Počkej, 23. Tyjo, co to zase bude za house tumor? 23. Ale jo, tady to už půjde, to je normální skákání. A než to, jak mám ten speed, obtížnost těžká. Hele, už jsme ve 12. No, ne, já hořím, hořím, Zekir, pomoc. Ne, já jsem se úplně někde v prčici. Ne, já jsem tady. To ne. Ne, já jsem teprve v těch prvních potách, Zekir, čekej, prosím. Zekir, slyšíš? Ale si daj game mod. A já musím dávat game mod. To je pro amatéry, prosím tě, já se ho poctivě proskáču. Naschle za hodinu. Možná za dvě. Až tak málo? Tak to ty víš, třeba se mi bude dařit. Už jsem v půlce těch prvních potů. Mhm. Ale fakt? To potom půjde na video. Dobro, pod nimi skáčeš. Dobře. A jestli chceš, já ti o tom klidně tu část pustím. Ne, nechci. A jsem tu, skočil jsem to, to bylo jednoduchý. Vicky, pojď, kdo tě dohání. A možná i předežené, protože tam spadnou do lávy. Ne, fakt s ním táhni, ještě že mám aspoň tady sem cedou. Au. Kurva, už táhni s tím naším pamo, nebo tě narvu do řiti. To by bylo bolestivé. No právě. A to je taky účel. Účel ctí prostředky, nebo jak se to říká. Oh yeah. Radši počkám, mám dvě srdíčka. Hej. Páni. Páni ty kokot. Ne. Ne. Tak. Ne. Ej. Oh. Ne. Proč? 24. Oh.
Ty oj. Co tam je? Prázdná čestka a... A zase poty. Ty vole, fakt poty. Ty vole, nedělej si prděl. No ani... Co tam je? Otevři ty dveře. No tak obě dveře otvorím. Kdo ho vidíš? Oh yeah, oh yeah. Neky, táhni stíno prdele. Oh yeah, meníčku. Hoho. Já jsem tě trafil. Mene to je fail. Spadnul ne, bych. Cinko. Ale hovno ti cinko. Aha, zmrt. Hovno ti cinko, maximálně hovno v gatích. Táhni ty. Hej, taky fakt toho nech. A co chci kýru proskákat? Ještě ty na šipu mám. Táhni s těma šťastný šípama. O, oh, hej mi to cinko a těbe se nic nestalo. Ne, protože jsi netrfil. No a mi to cinko. Ale hezká, mohli ti cinko. Šmejde. Počkej. Ne. Cigan. Nevidím tě. Vidíš? Že tam ještě nejsem. No, já tě nevidím. Ty. Tu, kde jsi? Ahoj. Za chvilku na skle. Kde jsi? Vikýr, kde pak jsi? Jsi tam na začátku, co? Dobrý, já se nechci hodit, jdem. Kam šel? Tak jinak. Je mi jasný, o co se snažíš na... Tady jsi furt tady nesomroval, nedíval si mě, nepsali furt, že jsem Zejna Zekira. Ještě jednou tam takový komentář uvidím a uživatele si najdu venku a uvidí. Set home, kde máme set home? Tady. Ty mu fakt odešel. Ale ve hře je, takže. Pojď, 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 sakra. Tak nic, tak znova. Kde je? Kde je? To je amatér. Jestli tak má zase to invisibility, nebo jak se to jmenuje. No, kde jsem? Tady. Jo, skočil jsem to. 24. 24. Jen dál. Ty on měl fakt pravdu, ploty zase ne. Já nechci ploty. Proč furt ploty? Tak to se ani nebudu snažit. No, může se portnout. Ten to proskáká. Zekir. Jseš tu? No, on to ještě asi není. Tak to je jednak, já to ještě tak dotočím bez ní. Co je to škoda, ale... Bohužel, když hraje uraženýho. On tady furt ještě. 35? Ne, pojď. 25? Ale chtěl jsi slyšet co a slyšel jste. Jo? Ujasněme si priority. No, prosím, tomu říkám skákačka. Jo, to půjde, to se mi líbí. Co pak tu máme? Checkpoint? Ne. Místnost 14. Obtížnost lehká. Prosím, to je lehká. Já se tady vezmu spít a jdeme na to. Tak pojď. Šťávu se napijeme.
Akorát mě vadí, jak tady kolem mě lítaly ty trojúhelníčky s vykřičníkama uvnitř. Odžu okrát, jestli nepauzu nahrávání, dokud se ten Zeky nevrátí. Ani neřekne, jak to má dlouho. Sakra. Až tak tam teďka sedí na židli a poslouchá si. Že je Zekir? Tak asi ne. Ale jo, tady to už půjde skočit, se tady nastavím ještě v rychlosti srnou. Teď jsem tady, uložený. Ale jo, tady to je propracovaná mapa, akorát že prostě to není nic pro nás, který prostě neumíme skákat. Je to fakt pro ty fanoušky parkouru, pro ty profíky, který to fakt umějí, ale... To není pro mě tady ta mapa, je to fakt moc velký. A přitom se to ani nezdá, má jo, to 800 kilobajtů. Tak já nevím, tak ten Zeky už asi nepřijde. Já jsem ještě tak potom podknul do té místnosti. Au. No, Zekir, pojď. Tady si dáme senhom, protože už jsem nějak podezřel dlouho nespal, takže se bojím, že by se to mohlo brzo stát. Co to je Glowstone? Asi jo. Třeba kde je? No, jestli se na hajzo, tak já nevím. Tak to je na půl hodiny. Měl jsem zase něco dělat pod stolem. Hop. Jdeme dál. Pak se ještě tak podívá na video. Jen tak pro jistotu. Přijeli jste mi, proč si dávám za každým skokem set home. Je to jen tak pro jistotu. Hodí se to. Moc toho to je. No a jsme tu. 27. Zeky, jsi tu už? Jak to je vysoko. Pěkný, pěkný. Zekir, pojď, tady to je jednoduchý, já se tady dám Game Mode 1 a předtím na začátek a portnu tě již tak. Jaké to je? Game Mode 1, tady to bys mohl dát, to je jednoduchý. Tak pojď. Kde pak to máme? Typo Mega Zekir na Gora. Pojď. Ale on už je tady, já nechce odpovídat, tak jestli slyšíš? Nebo tady není? Nic se zhejbal. Co si dá tady to? Hop. Takhle budu ho sledovat. A ty se obrknout se dál. Jseš tu? Jak jír? Jej uraženýho. He, chtěl jsi slyšet, co mám, slyšel jsi. Já nevím, na co si vůbec stěžuješ. Pojď skákat, tady to je jednoduchý, to dáš, věř mi. Já jsem to vlastně někdy na počtvrtý nebo na popátý, to dáš. Ty. Co jsi? Já tě celý čas počuval. Co? Ič, že já jsem tě celý čas počuval. Je to bylo jasný. Občas jsem to slyšel, jak tam zapnul mikrofon. Tak na to video podívej, je to kolem 58-59 minuty. A ne, věř mi, tady to je fakt jednoduchý, to je lehce proskákat. Mhm. To je parkour, panečku. U těch potů vzadu to jsem se ani nenaváhal, to jsem prostě jenom rovnou vzal žebřík a šel jsem. No to si mě preskákal. Ale přeskočil, fakt, věř mi. Já jsem tě viděl, jak si ujetl. Nalítal jsem. Pak se pej na video. Hej, není to, fakt to je jednoduchý, věř mi. No, prosím, já jsi to ještě víc zničil. No, teď jsem zvědavý, jak to skočí z té vody. Pěkně. Fakt to je jednoduchý, Zekir. Ale já jsem tě viděl, jak se je to. No jasně, víš, tady ani nebyl. Ne, jsem tu asi už 3 minuty. No a potom až to jsem tě portnul, že to jsem tě portnul, až když jsem to proskákal. Tak rychle bys nepřeskákal. Vážně se potom mrkni na video. Pak se mrkni na video, říkám 56 až zhruba 58 minuta to je. No. Pak se mrkni na video, jestli chceš, já ti klidně tu část vystřihnu a pošlu ti. Já nechci. Já se bojím, že mám pravdu.
A kdybys to zničil, abych ti to klidně proskákal ještě jednou. A tady to je jednoduchý, to dáme, pojď. Možná tady bez toho by se mohl skákat? Ne, nebyl ní sousend. Já jsem našel v čestě dobré věci. Hej. Čekej, čekej. Ne, fakt toho nech. Pojďme skákat. Tady to je poslední. A díky za fire resistance. Ne, ne, já hořím. Já hořím. Hořím, ale nepálí to. To je nějaký šitskej, asi vietnamskej oheň, který nepálí. Co myslíš? Hej, on tady zas není. Je to jedno, byl jsem zvyklý komentovat dřív sám, tak. Ne, už jsem tam byl. Počkej, jak to, že už nemám zase fire resistant. To není fair. Není to tam. Sakra. A on to tady tuším šlo nějak ošulit, myslím, na konci. Ej! Když mi jde. Vicky, táhni. Jak to teď máš fire resistance, já ho nemám. No, mám další 4 flaštičky. Ty seš mi. Ne, fakt ne, táhni. Zekýr, nech toho. To je poslední místnost. Nech si to na potom. Slyšíš? Ještě si mi ubral nič. Co? Kolik máš HP? Proč? No tak. Nedostaneš to. Sakra. Tak pojď, chlapče. Jo, skutečně, tak papa. Haha. Počkej, neskáču na druhou stranu. Neskáču. Jsem tu a jdu na to. Jak se sem tož mi dostal? Home je šikovná věc. A vidíte lidi, jak se ke mně chová? A ještě jednou tam uvidím komentáře, že gorole zali na Zekira, no tak. Říkám, toho člověka si najdu venku a uvidí. Kto by ty on? Ne, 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 ne. On uvidí. On aby. Ale nech toho. Ne, au, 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 au. Kde jsi? Na začátku, na rozdíl od tebe to poctivě skáču. Aspoň se snažím. 30 číslo. 30? Co tam je na konci? Kot. No hovor. Takže 1. No. 4. No. 5. No. 7. No. 9. No. Co tam je dál? 13. No. 14. No. 17. 10, 17, 15. Troška 17 bude tu. No. U čeho jsme skončili? 17. Takže další je 19. No. Pak 21. No. Pak 23. No. Počkej. No, 24, 25, 27, 30. Co se zdalo? A, to je místnost. What the fuck? Počkej, to je nějaká chyba tady to. Co se to děje? Ne, pomoc, já chci ven. Jau, zničí to něco. No, to zrovna místo. No, jak jsme si pomohli? Počkej, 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 počkej. Ježiši.
Jako, jak jsme si pomohli? Nevím. Okay, počkej, co se tady stalo? No tam se otevřela chodba, vydrž. Mám být tak hodnej a portnout tě? Nemusíš. Oni mi pohaš ghostovny. Já to nechci, co s tím? Tak, poslední, co pak tu je? Co to je? Nepřečtu to, co tam je? To nepřečtu, počkej, já si musím zastavit. Co tam je? Dekir. Co tam bylo? Počkej, jako, co se tady je? Celkem dost netopejrů tady je. Není už tady něco stát? Počkej, jak to tady je? Thanks for playing. Víš, co to znamená? Ne. Tak to máš smůlu. A s Bohem. Ahoj. Hej, ty jsi tady, když mi jde. Sakra, našel to. Tak co pak tady je? Žebřík? Kam vede? Hej, běž tam tady ještě tak nahoru. Hehe. Ty. Ne, táhni, táhni, já nechci jdou, já nechci jdou. Hele, jsou nějaký obvody. Tak co? Co bys na ty obvody řekl? Pošlou bys mu tam něco? Ne. Dobrý, přežil jsem. To je amatér, to je amatér. Na. Ne. Přece jenom tady musí být teďka místo na projití, sakra. Tak tudy ne? Tak určitě tudy. No prdele. Tady to taky nejde. Tak vidíš, já se tady někde obejdu. Tady někde určitě musí být cesta. Jo, mi ještě nají. A my jsme možná měli něco zmáčknout, už to zase posral tím, jak to tam zničil. Tam vidíš, nejde. Vážně? Neportuj ma. Na, kde pak si? Ja tu nie som. Kecáš. Takže my to tady máme? Schválně si to poznáš. Čo? Neviem, kde si. Nahoře. A i katy. Kde pak ho máme? Kde pak je? Tady. Aha, Skutečně? okej. Co zoberie? Mňa nedostaneš. Vážně? Sakra, kdyby to šlo nějaký rychlejc. Ne, vážně, počkej. Zkus se k tomu postavit, co ti to udělá. Kolik ti to Nic. ubere. Nič mi to neobralo. Ne? Ne, ho mám brnenie. Ne. Ne, já jsem tak řekl, do prdela. Vieš čo, ja som ti to zničil. A pozri čo mám. Hop, hop. A teraz si nechám. Sakra. Ne. Sakra. Tebe to trenčička srdce nedojdu, ale to Řekl je jedno. ses? Do prdele. Ne, to jsem se řekl jako bok. Toto ti tu pekne odbuchnem. Ty Do si. prdela. Počkej, já jsem zase řekl, že bok to ani ne. Do prdele! Proč to trvá tak dlouho? O, je to škoda. Ach, vidíš. Za keď nepadne. Bako Vážně? by to dosť. Nebúchaj ma. Iba TNTčka môžeš.
Takhle stůj. To mě to nic neurobí, akorát se potom prepadne iba. Aha. Vážně, tak čekej. Kde pak to máme? Kde jsi? No, někde stranou. Ty jsi neviditelný. Nejsem. Aha, tu jsou nějaká TNTčka. Odbuchnuté, hop. Ty to si zoberiem. Tak jsem blbej, kde to je? Vypadí to je od majinou texturu. Ne. Papa. Sakra, to je švejt. Do prda. To je prostě lepší. Ber to tak, co jsem... To je švejt, no počkej. Teďka už tu chybu neudělám. No, vidíš. A co mi dají opečko, nech se můžem bránit. Tak to ty lomacké. A ťa mám láska. Čau. Sakra. Je hajzo. No počkej. No po... Pohem. Kde si? Ne. Je hajzo. No počkej. No počkej, však já si poletím někam dál. Vážně? A co teďka? Počkej, kde to je? No nic, tak já si to vypiju. A jak mě budeš sledovat teďka? A co mi robíš teraz? Smejde. Ne? Pojď, ukončíme to. Sakra. Je hajz. Kaj si? Prdeli. No, tak už. Ty hajz, jak se tam dostal, počkej, no, tak jdeš. Ne. No počkej, že já ti ukážu, ať už nemáš šanci. Do prdele, jak unikáš? Můžeš mi to říct? No počkej, že já ti ukážu. Já udělám díru, že se nebude stačit díry. Já tam spadnu sám. A naštěstí jsem vyletěl. Ty bože. Děj. Cíkám. A počkej. Já ti ukážu. Jak jsi dokázal uniknout? No počkej, jak teďka už ani neunikneš. Mě říkaj, že nejde portovat. To je hajzo. Hajzo. Jo, toho dost. Kde jsi to nabral? Prdele. Ale tamhle je vosnice vzadu. Nevidím. Tady. Já to tě nevidíš. Pojď teďka... Doleva. Rovně, rovně, pojď rovně. Rovně pojď. Tak? No, zhruba. Už si vidíš? Ještě je. Jdu počkat. Teď? Je tady kovárna. No, už vidím. Kovárna tady je, tak já jdu do kovárny.
Wow, pojď se pát do kovárny, celkem hustý to tady je. Sakra, tady šmejt, on to nestih. No, obě jsem to viděl, jak jsi tam dával. Já jdem do toho. Tak, tak vydrž. Já tě vám dostanu dolů. A pak budu mi pro tebe takový tajemství, který tě možná naštve. Čo? A, to se rozvíš potom, až dotočíme. No, končíme to už? Nemusíme, já mám ještě čas. Jsou dobré, ty to budeš renderovat nie. No však jo. Ne, hej, potom to ukončíme, ještě mám něco zkusím. To. Ukáž. Jak dokážeš uniknout, řekni je to. Sakra. No počkej, jak já si tě dostanu jinak. Ne. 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 Papa. Jak to, že se prostě neportneš nahoru? To tady musí nějaký pevný bloky, no tak koukej. Já se tam nějaký postavím. Ne. Je to dělá problém. Shit, shit, shit. Nestavěj to nic. Každý ten bedrock má takovou jinou texturu. Tady zničíš, to je bedrock. Tak, pojď chlapče. Končíš, víš o tom? Hej. Určitě? Jo. Hej. Dobré. Tak jo, teď si tě podám, no pač. Teď, jestli se to nepovede, tak máš cheaty. No, povedlo. Ne, já spadnu. Bohem. Pálejde se. No, já teraz mě daj opečko. Co? Daj mi opečko. To je právě to tajemství. Máš ho celou dobu, co se odpojil předtím. Dostal jsem tě, co? Tak pojď, ukončíme to. Počkej, ještě já se jsem pohrát. Co to ty hnusná mapa? Taková hnusná mapa byla promakaná. Co chceš dělat? Smůla. Počkej, nejsou, jsou? Au. Tak počkej. Tak pojď, ukončíme to. Dobré. Už nejde psát do konce. To ani s tím, když mi jde. A neubral mě to ani kousek. Čo? Fakt? Já nejčí teda, fakt mě to neubral ani kousíček. Wow, tady je lávy. Proč tě to vždy... Jo, ze stejného důvodu proč tebe. Svíďa. Já to mám skočit. Ne! Sakra. Oh. Tu máš. A kdy pak se nám tady zakopal? Nikdo. To prvé má, jsem si skočil do lávy. Hej, já jsem se ti dobře vyhnul. Hej, to uvidíme, co teda zrobíš. Au. Srdíčko, typiko. Hej, a teraz? Ne, to ani z té hlavy. Ne, pojď, ukončíme to. Ještě já jsem se nezahrál s tebou. Zahrál. Měl jsem to celou dobu. To, že ty seš mama, ale zkusíš to, za to já nemůžu. A věř mi, opečko jsem ti dal chvilku, potom jsem se to odešel. Tak. Pojď, ukončíme to. Co si dělali to? Mě to stejně nic neubere, sleduj. Letí!
A nic. A největší poškození jsem dostal z toho pádu. A ne, vymolávu, sakra. Tak jen pojď. Ty jsi to chcel. Ne, sakra, si skočím do díry. To máš. Pojď, jak jen ukončíme to. Tak jen pojď. Konec. Že mě netrefíš, že mě netrefíš, mezi tím se healuju. Ups. A nic. No proč ti to nedává damage, jakože? No ne, asi z toho důvodu, proč ne tobe. Ne ty vedle. Spadneš tam sám. Proč mi to nepíše o ty debilní konzole? Co to je? Na. Krásně někam hezky dostávám. Sakra. Já mám jenom jednu hlínu. No kopej. Sakra. Máš taková volna. Tak pojď, ukončíme to portním ven. Dobré. Šmejde. Pojď, portním ven. No dobrý. Pojď, ukončíme to Zekir. Počkej, ještě kanon, hej. Ludský kanon. Grovský kanon. Tak. Můžeš mi říct, proč nejde psát do konzole? Mm. Ne, Zekir, pojď. Končíme to fakt. No, dobrý ludský. Nahráváme hodinu a půl už. Pojď, portni mě ven. No, nebo tak, au. Pojď, však pojď. Šrejde. Jdi to tu celé pod kapu. Jako tam. Ne, pojď, fakt to ukončíme už. Kde jsem? Sakra! Ne, fakt, pojď, Zekir, už to ukončíme. Sakra. Ne, Zekir, fakt neštuji, už pojď. Kaj si, jo, tu si. Pojď. Tyjo, tady tu mapu jsme hodně zničili. Tyjo. Ani to se mnou nehlo. A toto? Ty... Já už se říkáš tígra. Vždycky jsem si tu díru přeletěl. Ne, počkej. Fakt, pojď Zekir. Končíme to. Poslední výbuch. Ne, to nedáš. Můžu se tě něco zeptat? No. Když víš, že mě to neubere ani sidičko, proč to furt zkoušíš? Ne, to, už to aspoň... Už to aspoň... Ne, fakt... Ty teď už byl dávno mrtvý, prosím tě. No, proč ti to neuberá? Nevím, to je to taky neubíralo. Wow, taková výška. Pojď, ukončíme to. Tak lidi, jak mi to dá pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za skvělnutí, doufám, že se vám video líbilo. Teďka jsme tu mapu hodně zničili, hlavně teda Zekir. A my se s váma pro dnešek loučíme a zase někdy... Ahoj! Čus.